Čau lidi, já vás vítám u dalšího let's playe a jsem tady sám Taxík a Paxík na společném kanálu Multichannel. Ano, můžeme se vrhnout do hraní. Ano, Paxíko, já myslím, že tě vyhodím. Nevyhodíš na můj pokoj? A kdy? No to je můj pokoj. Mám by mi normálně černou můj pokoj. To je můj pokoj, lidi, on je u nás, ty vado. Co vám kecá zase? On mi tady krade pokoj. Žádnej nemáš. No, vůbec ne, ty vado. Jen 2 pokoje ty mít. Šaší, kokote. Co to zpíváš za šíňánku? To je čínská písnička. Sushi, kokote. Já jsem myslela, že vy jste normální člověk. A kaho? Tam je vesnička, se většinou dělá v té poušti. Hele, tam je tojka. Toj, pane, to u nás dobrá kvalita, to u nás zakupit za 150 tisíc. Tak tady nebýt toj. Tam by ty skýně, pane, to výhodné. Kde? Jo, běž do té pouště, tam bývají. Tak já jdu. Kam asi já jdu? Pouště být dobrý, protože tam být super kvalita. Kvalita písku našeho 9,90 dobrá. Takže. Víš, já umím levitu, na rozdíl od tebe. Ty jo, pak si ty jsi tady vypustil svá jedy. To ty. Já takhle nesmrdím. Ale jo. Já voním po brusinkách. Já po růžičkách, takže to jsou nemohl být, jo. Ne, to jsou růžičky. Ne, ale vidíš voněj. Nejsou to žádný zkažený ponožky. Takže klid. Tady nebýt vesnička. Být. Kde? Tam být vzadu, doplava. Tady? Ne, doplava. Tam Tady? být tam být dobrá kvalita, tam být dobrá kvalita. Tady? Ne, tam být dobrá kvalita. Tady? Tam. Ne, tam být dobrá kvalita být. Made in Čína, ne, paní učitelko. Žáci, sednout, lejnout. Prosinku. Prdnout. Tam být dobrá kvalita, tam být dobrá kvalita, Držu dobrá. To už jinak nemůžu říct. Už je tím seru. Přestaň. Klid. Můj pokoj. Můžeš dělat, co budu chtít. Takže kvalita. Můj může být počítač. dobrá. A co? Na hovno. Dámy a pánové, já myslím, že Co já? Teď tady fakt vypustím nějaký růžičky. já myslela, že já natočím pro vás let's play, ale já se nenatočím, protože tady Paxík je moc na to blbej. Já mu pokažím jeho let's play a mu ho vymažem. Ne. Jo, jo. Ne. Myslí, tak já ti to Ne, ty vymazám. nevymazat. Tam má něco být. Dobré, stopky Synu fungují. lapět. Jaký jsou neopět? Synu lapět. To je jaký tvůj infokód? Přesně tak. Na trezor. Trezor s bankovkama. Počkej, to je jméno, nebo co to je? To je kaktus? Ne, asi, ten tě zabíjí, ty vole. Jo. A může to, se z toho může vyrůst, kaktus. Žádno. No ne, asi, bude tam chudák. Jaký? Steve. Steve. Skvělá bábětka. Hej, kachny! Ježiši, já jsem nenatočila let's play. Vidíte, dámy a pánové? Toto je dobrá kvalita, tak se dobře rušit let's play.